Přátelé, když se zroutí eurozóna, já nevím, co se stane. To znamená, všechno, co máte, asi mít nebudete. Kdo vám to zaplatí? Já si to neumím představit, takovýto kolaps. Když se zroutí jeden stát, tak si to umím představit, to řešení. Když se zroutí eurozóna, co s tím můžete dělat? To znamená, ty státy eurozóny to zabije, všichni poctiví, kteří měli našetřeno, o všechno přijdou, a pak už to může skončit akorát u revolucí, já nevím, u prolití krve na ulicích, ano, u rabování a do toho ještě, když máte migraci a všechny tyto věci, tak jak to může ten vývoj v budoucnu vypadat? Co my těm dětem vlastně přenecháme? Já mám dojem, že je úplně zničenou Evropu, když se tak na to dívám, ano? Takže já chci upozornit na takovouto věc, že v podstatě ta eurozóna s tím dělat nemůže vůbec nic.